Pokračujeme v sérii formulových legend a dneska se podíváme asi na tu největší motoristickou formulovou legendu a to je Michael Schumacher. Začneme fakty, které jste možná nevěděli. Poté se podíváme na jeho celoživotní kariéru a řekneme si, jak je na tom Michael Schumacher v dnešní době v roce 2025. Pohodlně se usaď, dej like na tohle videjko a jdem na to. Michael Schumacher byl známý svou jedinečnou technikou řízení, kdy před vjezdem do zatáčky mírně otočil volant do protisměru. Tato metoda, nazývaná Schumacherův záškup, mu umožňovalo efektivně korigovat přetáčivost vozu a udržovat vyšší rychlost v zatáčkách. V roce 2007, aby Schumacher stihl svůj let, musel zaskočit za taxikáře a odvést svoji rodinu na letiště. Taxikář popsal tuto událost za profesionální a že nikdy nic takového nezažil. Mimo závodní okruh Schumacher miluje motorky. Dokonce zvažoval profesionální kariéru v tomto odvětví, ale vážná nehoda s motocykly v roce 2009 tyto plány ukončila. Schumacher byl známý svou filantropií. Byl speciálním ambasadorem UNESCO. Daroval této organizaci 1,5 milionu eur. Po tsunami v Indickém oceánu v roce 2004 daroval 10 milionů dolarů, což převýšilo příspěvky mnoha sportovců a dokonce i některých zemí. Schumacher se objevil ve francouzském filmu Asterix a Obelix a olympijské hry jako vozataj s jménem Schumix. Michael Schumacher se dál objevil v reklamách pro Ferrari, Shell, Mercedes-Benz a Vodafone. Ve spotech s Rosbergem vtipně soutěžil, s Fiatem ukázal humor a pro Bacardi varoval před řízením pod vlivem. Schumacher má taky přezdívku Regenmeister. Díky svým vynikajícím schopnostem řídit za deštivých podmínek získal tuto přezdívku, což v překladu znamená mistr deště. Ale přesto jízdu na mokru nenáviděl. Schumacherovo oblíbená trať Spa v Belgii, kde vyhrál první i svůj poslední závod. Schumacher je závodník z nejvíc tituly do roku 2020, dokud ho nevyrovnal Lewis Hamilton. Jeho syn Mick Schumacher se stal pilotem Formule 1, ale zatím bez velkého úspěchu. Jeho syn si vzal stejné závodní číslo 47, jako jeho otec, když se dostal do Formule 1. Po letech u Ferrari odmítl řídit modrá auta, protože mu barva připomínala rivalitu s Williamsem. Schumacher měl na zakázku vyrobené hodinky od značky AP s karbonovým pouzdrem inspirovaný monoposty Formule 1. Schumacher je nezničitelný, teda skoro. Měl několik nehod, včetně zlomeniny nohy v roce 1999. Jeho speciální červeno-zlatá helma, se kterou vyhrál 7. titul mistra světa, patří mezi nejdražší formulové helmy vůbec. Schumacher miloval extrémní sporty. Závodění mu nestačilo a tak se věnoval extrémním sportům, jako jízda na motorce, potápění, lyžování. Schumacher byl významný svojí obrovskou disciplínou. Jeho tréninkový režim byl legendární. I v době, kdy byl nejúspěšnější, cvičil jako úplný začátečník na maximum, což mu pomohlo prodloužit jeho kariéru. Přestože byl multimilionář, v soukromí žil překvapivě střídmě. Dokonce si nechával staré oblečení a nerad utrácel za luxusní věci. Přestože měl přísný jídelníček, Schumacher miloval pizzu a těstoviny, zejména po velmi dlouhých dnech v týmu Ferrari. Schum je taky velký fanoušek filmů a jeho oblíbený film není nic jiného než James Bond. Líbily se mu totiž rychlé akce 007. I přes svou soutěživost byl oddaný rodině. Se svou manželkou Corinou měl pevný vztah a často utíkal na farmu, kde choval koně. Schumi stejně jako Prost nenáviděli bulvár. Rozhovory dával nerad a málo kdy se pouštěl do osobních témat. Rád se hrabal v autech a opravoval motocykly nebo auta jako obyčejný mechanik. Schumacher byl nejen šampion na trati, ale i k přístupu k životu. Schumacher se narodil 3. ledna 1969 v Německu. Jeho otec Rolf byl zedník a matka pracovala v kantýně. Již od útlého věku projevoval zájem o motorsport. Ve 4 letech dostal od svého otce motokáru s motorem z mopedu. V roce 1984 ve věku 15 let získal německou licenci pro motokáry a o rok později vyhrál německý juniorský šampionát. Jeho talent ho rychle posunul do vyšších kategorií. V roce 1988 debutoval ve Formuli Ford. V roce 1990 se stal mistrem německé Formule 3 a zaujal tak pozornost týmu Mercedes-Benz, který ho angažoval do jejich sportovního programu. Schumacherův vstup do Formule 1 přišel v roce 1991, kdy debutoval za tým Jordan na velké ceně Belgie. Jeho výkon zaujal tým Benetton,
ke kterému se připojil ještě téhož roku. V letech 1994 a 1995 získal své první 2 tituly mistra světa. V roce 1996 přešel k týmu Ferrari, který tehdy procházel krizí. Po několika letech tvrdé práce a vývoje vozu přivedl Schumacher Ferrari zpět na vrchol. V letech 2000 až 2004 získal 5 po sobě jdoucích titulů mistra světa. Po krátkém odchodu do důchodu v roce 2006 a v roce 2010 se vrátil do Formule 1 s týmem Mercedes, kde závodil do roku 2012. V prosinci 2013 utrpěl Michael Schumacher vážné zranění hlavy při lyžování ve francouzských Alpách. Po nehodě byl uveden do umělého spánku a podstoupil několika operací. Od té doby je jeho zdravotní stav držen v přísném soukromí. Podle dostupných informací zůstává Schumacher pod neustálou lékařskou péčí ve svém domě ve Švýcarsku. V roce 2024 se objevily zprávy o jeho údajné účasti na svatbě dcery, což byla jeho první veřejná akce po 11 letech. I když je jeho komunikace omezená, rodina a blízcí přátelé zůstávají po jeho boku. Tohle byla legenda všech legend Formule 1 a celého motorsportu Michael Schumacher. Já doufám, že tě videjko bavilo, pokud jo, budu moc rád, když dáš like, dej odběr, dej zvoneček, napiš mi do komentáře, o jakým pilotovi Formule 1 mám udělat další fakta a u dalšího videa se zase vidíme. Tak čus.